Vytvořili jsme si vlastní fotbalové kolo štěstí a dneska pro nás máme připravených několik challenge v kole štěstí, takže se máte na co těšit, máme pro nás připravených challenge, který my musíme splnit, jsou naše spolužáci ze třídy a my to asi nějak nebudeme zdržovat a pojďme si rovnou zatočit na kole štěstí. Taky lidi první si dají, naši spolužáci si dají první kamenušky a rovnou může jít na to. Raz, dva, tři. Prohrál jsem. Takže David prohrál, takže Matěj zatím, teď mi dva doprohraje a vyhraje. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Takže my si dáme spolu, říká Matěj. A kdo bude teďka dávat? Bude to točí první. Jo. Raz, dva, tři. Takže Matěj točí. Počkej, já jsem Tak jo. A jo, kdo prohraje, tak ještě my dva vlastně. No. Raz, dva, tři. Ještě, jo, vyhrál jsem se. Jdeme běž kopat. Raz, dva, tři. A vyhrál jsem. Dobrý, tak jo lidi, teďka si půjdeme momentálně teďka zatočit David kolo štěstí, takže Davide pojď sám hezky a můžeš rovnou si zatočit. Ukáž? A má šátek přes oči. Ukáž to. Šátek přes oči, oší. Takže David jde teďka kopat poslepu penaltu, takže my to asi nějak nebudeme zdržovat a pojďme rovnou na to. Takže lidi, tamhle David, počkej, já ho přiblížím. Tamhle David. 3, 2, 1. No lidi, jak si můžete všimnout, tak David dal góla. Milan jde teďka točit kolo štěstí. Takže guys, jdu točit. Jo. Pen. A má tam překážková dráha, což znamená, že dáme nebo něco tam jako něco uděláme prostě nějaký překážky a Milan to musí obkroužit. A kdo bude brankář? No co když tak dohodně, já vám to tady ještě ukážu. Budu brankář. Překážková dráha, já vám to teďka vyplo, ale jak jste si mohli všimnout, tak Milan tam měl překážkovou dráhu. A takže Milanovi uděláme nějaký překážkový dráhy, a nebo víte co, udělám ta překážková dráha budu já, tím že ho mě musí obehrát. Milane! Ahoj, já jsem, hej Domino, už druhý guide za 2 videa, hoši. Takže Milan mi dal guidy, jak jste si mohli všimnout, já jsem se celkem to strapnil, ale nevadí. Dobrý točí. 0,4. Jsem si teďka zatočil a uvidíme, co tam mluví. A co tam máme, Mike? kotoul, což znamená, že musím běžet, udělat kotoul a pak střelit do brány. To je zamotá gebu a spadne s tím míčem do té brány. Kotoul. No tak tady spolužáci Matěj a David tady vymysleli, nebo vymyslel Matěj, ale že se musím takhle co nejdýl točit. 10krát. Tady asi 10krát a pak střelit do brány, tak já to udělám. Jo, a rychle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A kopej. Ty on to dal, to si děláš srandu. Já jsem dal góla. Takže mi to až nějak nebudu držovat a Matěj si jde roztočit kolo štěstí, au. Takže Matěj si jde zatočit tady to. Nějaký rozdíl, třeba ty já. Takže Matěj si točí a uvidíme, co mu padne, nebo co udělá. Jo, to znám, tohle. Počkej. 20 let později. Můžeš to nám dát, víš? Co? Můžeš mi to nám dát. Máš double penalta. To máš, že dáš penaltu, brankář ti to rychle kopne a musíš kopnout takový zpřímý. Takže jak jsem můžete všimnout, tak Matěj vypadl double penalta. Prostě Matěj si to počítat nebude, aby to bylo férový, protože by měl 2 góly najednou, takže nemá bod, chudák jeden. Takže David točí a uvidíme, co mu padne. A Davidovi padl kop přes hlavu. Cože? Kop přes hlavu. Já jsem to našel špatně, ale dělám to vysvětlím, jo? Přes hlavu. Milan nebo Matěj to nadhodí a David musí dát hlavičku do brány. Jakoby jo, budeme to počítat jakoby, že tu hlavičku odkopl prostě, že dal tu hlavičku. No není to gol, ale dělal to prostě. No takže teďka jde točit gol. Ty jdeš točit, že jo? Takže Milan si může roztočit. Trochu praska nevadí. Dobrý, jde to vidět. Takže Milan točí a uvidíme, co mu padne. A trestná výzva, máš trest? Co to, jaký trest do začal hrát? No nevadí, to máš jakoby takovou výzvu. No, že Milanu padla trestná výzva a my se teďka jdeme domů s klukama místo Milana
co mu dáme za trest. Milano, jdeme dát prdel. Dobře, pojď, David kope. Dobrý. Nedám mu prdel. Jo! Ty máme dáta. Takže Matěj se trefil. To je dobře, Milan to zasloužil. A my teďka jdeme dál a teďka jdu točit já. Tak jo, já se jdu teďka zatočit. A jdeme na to. Takže uvidíme, co mi padne. Ty dva tam vzadu, ty píči. A padl mi trikový kop, což znamená, že musím udělat nějaký trik a kopnout to dobré. No, můžete. Ty vole. O, ale kousek, ty vole. Matěj, můžeš si zatočit. Říkám se také na kameru, aby jste viděli, co Matěj si vytočil. Mini branka. Takže lidi, jak si můžete všimnout, ukaž to na kameru. Matěj jde kopat do mini branky. Dáme mu to sem takhle, aby se tak hezky trefil. Máš tam myslí? To se nemusíte chytat, ne? Já to chytat nikdy nebude, Takže Matěj si vylosoval mini branku. Takže Matěj bude kopat do mini branky. Dáme ani velkou, jde po zemi spíš, ne? To mám uderať, ty vole, to je vůzík. Jo! Dál, to je šašek. Dál to. Dobře, klikni. Jo. A David si zatočil a uvidíme, co mu padne. Co si myslíš, že ti padne, Davide? Otočka plus gol. Okay. Takže to je to, když tam je míč, tak je taková otočku. Jo. Milane, můžeš. Ty jo, hezky to Matěj chytil. Tak pojď. Může jít na to, Milan? Milan se točí a uvidíme, co mu padne. Já se netočím, to se točí kolo. Slabá no, noha. tak to je levá, vole, neumím levou. Takže Milan jde kopat slabou nohou, kterou neumí kopat. Ty jo, dal si gol? Takže teď jdu točit já a jdeme na to, já jdu točit. Takže uvidíme, co mi padne. Milan cís. Rychlá penalta. Takže já dám co nejrychlejší penaltu s rozeběhem a silný kop, takže jdeme na to. Ty vole. Takže Matěj jde teďka točit a Matěj může točit. Tak jo. Tak a točí a uvidíme, co mu padne, že mu padnou svazaný nohy. Ne. To pro Milana, aby se tam vidělo. Hlava challenge. To je... Hlava challenge. No. Co to kurva je? To je možná úplně to stejně jak s tou hlavičkou, takže uděláš úplně stejné jak David. Ty vole. Já hlavičku neumím. Nevadí, takže Matěj jde udělat hlavičku. Hlava challenge, hlavičku jak stejný jak David. Dobrý, aspoň něco, tak dobrý. Takže teďka jde točit kdo? Milan, ne David. Máš to po červený vím. Já vím, no, přijde, tak já hlavičku udělám. Uvidíme, co Davidovi padne. Hráč nesmí koukat, že David jde zase aby neviděl. To jsou teplouši. Kam to až dál? No nic lidi nevadí. Milane, můžeš točit. Už jenom 4, jo? Jo. Čekám mu toklo. Takže Milan točí, uvidíme toho, že mu padnou svazané nohy. Cože, to tam je? Z poloviny hřiště. Ty vole. Krásně to chytil. A teďka jdu točit já. Takže... Tak to je už to. Hodně budu, je to co baví. Teď to tam asi soply. Minimíč. Vidíš? Okay. Ne, hovno, ne, klasická penalta. Ukáž. To byl minimíč, ne? Jo, to je jedno, mám klasickou penaltu. Takže jdeme klasickou penaltu. Tak jo. Nevadí, ty vole, dobrý. Kurva. Minimíč. Jo.
Takže Matěj si vylosoval mini míč, ale Matěj si vylosoval mini míč. Máš štěstí, že si neudělal svázaný nohy. To dneska nikdo nedostal. No, dobrý. Tak jo lidi, my jsme na konci videa, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a brzočkem, aby vám se video neuniklo a pokud byste chtěli takovýhle víc challenge, tak tady nasazujte co nejvíce lajků a tady ty dva řekli, že je to baví, takže pokud byste chtěli zase s nima natáčet, tak napište do komentářů, ale na 100% s námi budou se točit, že jo? Chceš točit? No, chcete točit, takže chtějí točit, takže příště, až budeme zase dělat nějaký challenge na fotbalovém hřišti, tak budeme zase točit s nima. A máte se na to těšit, tam s námi asi loučíme a u dalšího videa se